A dneska bych vám rád ukázal tady toho čtyřnohého robota, kterého tu máme. Je to takový pejsek, říkáme mu Dogo. Tak Dogo umí chodit po čtyřech nohách, umí se nějakým způsobem naklánět, pohybovat a když má dobrou náladu, tak někdy se mu podaří i vyskočit, což by měla být vlastně jeho hlavní přednost oproti jiným robotům, že by měl být dostatečně velkou sílu v těch nohou, že vlastně vyskočí. No, je to výzkumný projekt. Je to spíš platforma, na které my se vlastně učíme algoritmy, jak tyhle ty roboty řídit a potom je můžeme implementovat do nějakých větších, robustnějších robotů. Studenti se můžou účastnit takovýchto projektů, naopak vlastně to na nich přímo stojí, protože třeba tohodle z toho pejska, tak jeho první verzi postavil tým bakalářských studentů, měli to jako bakalářský projekt, takže vlastně po dvou letech studia už si troufli na takovouhle věc a většina zajímavých projektů začne vznikat jako studentský projekt, takže my jsme jedině pro, jsme rádi a doufáme, že třeba někdo z nových studentů se na podobném projektu tady s námi bude podílet.